Sledujete reportáž televize Film Pro. Zpravodajství z vašeho regionu. Seriál Most ovládl nejen českou televizi, ale i několik masopustů. Do Vrhavče zavítali zástupci ze Severky. Ale samozřejmě nechyběl ženich s nevěstou a Bakusem. Konal se tam masopustní průvod. Celý program ve Vrhavči začal v odpoledních hodinách před hasičskou zbrojnicí. Máme tady spoustu nových masek. Jenom organizačně vyrazíme cestou jako vždycky. Nahoru na hlavní, tam musíme dát pozor při té hlavní silnici na auta. Pak bychom se šli dolů, objedem to celý a skončíme na hřišti. Mezi tradiční masky patří ženich s nevěstou, který každý ročně projde s náma obec. Ještě než se průvod dal do pohybu, proběhl svatební obřad. Táží se tě, ženichu, vstupuješ do toho stavu bez nátlaku? Ano. Táží se tě, nevěsto, víš, že to není jediný chlap na světě? Tímto považuji sňatek za uzavřený a poprosím ženicha o první manželské políbení. Masky se mění různě každý rok, každý podle svých možností a je to prima. A těšíme se na to. Začínáme na obecní návsi a projdeme celou Vrhavčí. Při obchůzce vesnicí jsou všichni místní zváni do průvodu. U každého domu nechybí bohaté pohoštění. Přejeme vám dobrý den, každý soused bude navštíven. Bude totiž seznámen s tím, že masopust je ukončen. Do místní putiky jdem, tak pojďte s námi průvodem, neboť Bakus bude popraven kvůli jeho neřestě. Samozřejmě máme i vůz s občerstvením, kde se můžou kolem jdoucí i masky občerstvit. Nepřehlédnutelnou skupinou byly postavy televizního seriálu Most. Vojenský most! Pojďte do Severky! Vojenský most! Ještě na voze vezeme Bakuse, který vlastně je takovým symbolem toho konce masopustu, který vlastně celý to období nám tady škodil, tak za toho dnes popravíme. Bude to na hřišti, rozloučení s Bakusem. Bakusi, Bakuse! Za všechny hlupárny, co si prováděl, tě dneska popravíme, aby si nám dá mládež nekazil, do hospody netahal a aby děti poslušných rodičů byly. Tak kde pak máme popravčího, budeš zastřelen. Ujdíte si s tím. Kteří přispějou na náš masopust, tak výtěžek potom jde na školu a na školku ve Vrhavči, abychom přispěli na děti. Pokud chcete vidět z masopustu ve Vrhavči více, můžete se těšit na připravovaný magazín. V něm uvidíte průřez celých oslav. Zpravodajství od Plzně jihu až po Šumavu. Televize bez bulváru, politiky a násilí. Já vravím iba to, že vše ty kradnu, len já čerpám. To je hrozný, co, ale prostě takhle to je. Živé vysílání televize Film Pro naleznete i na internetu. Stačí napsat www.filmpro.cz, klikněte na položku vysílání, vyberte si jednu z možností a již se díváte. Vaše televize Film Pro. Mějte se hezky, Páček Sledáček.